Top Forex signály na kanálu Telegram. 1000 pipů Builder s 5 až 7 signály denně. RoboForex s přibližně 5 signály denně. ForexSignals.io s přibližně 5 signály denně. FXPremiere.com s 1 signálem v bezplatném kanálu a 15 signály ve VIP kanálu denně. Free Signals Pro s 1 signálem denně. Apex Bull s přibližně 3 signály denně. SureShot Forex s 1 až 5 signály denně. Pojďme si probrat některé otázky a odpovědi týkající se obchodních signálů. Jsou obchodní signály vždy přesné? To záleží na poskytovateli. Forexové obchodování je vždy nepředvídatelné a poskytovatelé signálů se snaží vytvářet signály co nejpřesněji. Většina poskytovatelů signálů slibuje 70 až 90% míru výher svých signálů, a to je velmi dobrá míra výher. Tato čísla se týkají procenta jejich signálů, které se trefí do zisku. Jsou placení poskytovatelé signálů lepší? Poskytovatelé placených signálů se snaží vytvářet velmi přesné signály, které mají velmi vysokou míru výher. Ano, ve většině případů jsou lepší, ale ne vždy. Samozřejmě existují výjimky. Měl bych si vybrat poskytovatele bezplatných signálů. Jako začínající forexový obchodník byste si měli vybrat dobrého poskytovatele bezplatných signálů, protože vám ušetří nějaké peníze. Je však důležité signály před aktivním používáním otestovat. Mohu obchodovat bez obchodních signálů? Ano, můžete. Musíte však vědět, že kvalitní obchodní signály zvyšují vaši míru výher a značně vám usnadňují práci. Chcete-li se dozvědět více o nejlepším telegramovém kanálu forexových signálů, následujte odkaz pod tímto videem.